Naše země v posledních letech opravdu hodně získala, ale zároveň také nemálo ztratila. Hovořím o tom, co přinesl Václav Havel do české politiky, to je důraz na svobodu a lidská práva. Jsem zděšen z toho, jak naše země stále více podlézá různým totalitním vládcům, protože se domnívá, že z toho bude mít ekonomický prospěch. Nejde zdaleka jenom o Tibet, těchto případů je čím dál tím více. Musíme to změnit, je to špatné pro budoucnost naší země, je to špatné pro nás všechny.